Tak pokoj Boží vám všem, ještě se budu modlit. Hospodine Bože, děkujeme ti za ten čas, který nám tady dáváš. Díky za to, že můžeme, pane, tak přicházet před tvůj trůn ve chvalách a můžeme taky přicházet ke tvému slovu. A tak tě prosíme, Bože, aby teď si způsobil svým duchem, že to slovo, pane, zapadne do naší srdcí, pane. Jestli je tady teď v tuhle tu chvíli na tomto místě někdo, kdo, pane, ještě má své srdce zavřené, tak tě prosím, aby si teď přišel, pane, v tuhle tu chvíli, pane. Prosím tě, aby si přišel, aby si se ho dotkl a dal si milost, aby ho nic z toho dobrého, co si pro něj připravil, neminulo. Prosíme tě, buduj, pane, formuj nás k svému obrazu. Prosíme tě, aby si boural to, co tomu tvému obrazu neodpovídá, Bože, a stavil to, co chceš v našich životech vidět. Prosíme tě, Duchu svatý, požehnej tuhle tu chvíli, tenhle ten čas. Amen. Kontrolní otázka. Chodíte k praktickému lékaři na kontroly? Ano. Občas? Kdo? Kdo chodíte? Neplatí mě VZP, ale já jsem se zeptat. Já, když jdu k své praktické lékařce, tak se velmi těším. Já mám takovou skvělou paní doktorku, oba dva s manželkou máme skvělou paní doktorku a máme takový symbiotický vztah. Ona se stará o naše těla a my se staráme o její duši. To je dobrý, ne? A my jsme se trošku víc seznámili během covidových dob, kdy nás poprosila, abychom se za ní modlili, za nějaké věci v jejím životě, které nesla nějaké břemena. Ona je sama z církevního prostředí, byť v současné době nechodí asi nikam do sboru. A víš, že já jsem pastor a moje manželka je moje manželka, takže tak ona zachraňuje ty naše životy. A my se snažíme zachraňovat ten její občas. A ta setkání je taková zajímavá, ona má takový specifický černý smysl pro humor, nebo smysl pro černý humor, takže se občas zasmějeme. A to jsou takové neprezentovatelné věci veřejně někdy. Ale teď jsem tam byl zrovna napřed pár dny a ona si vzala ten fonendoskop, se to jmenuje? Je to tak, že? Fonendoskop. A že mi změří tlak a srdce a tak se přiblížila ke mně, tak jak tady k Dankovi a už na mě chtěla šáhnout tím poslouchátkem a říká, pane Kašpárek, jste ještě křesťan? A to mě to teda odbouralo, jo, v tu chvíli, jako, takže jsme několik minut nemohli teda pokračovat v tom vyšetření. A ona dobře ví, že teda jsem pastor. A takže to bylo takové jako legrační, že se mě takhle jako ptá. Ale pak jsem si uvědomil, že to je vlastně skvělá otázka. Jsi ještě křesťan? Protože to, že chodíš v neděli na bohoslužby, ještě neznamená, že jsi křesťan. Ne? Znáte takový ten příměr, že když budete chodit do garáže, tak taky nebudete auto? Takže to, že jsme tady dneska, to ještě neznamená, že jsme všichni křesťané, že? Taky jsou takový jako různí faráři, zase paní doktorka říká, já jsem měla svatbu v kostele a když jsme měli nějaký ten předsvatební rozhovor s tím panem farářem, co nás měl odávat, tak jsem došla k závěru, že není křesťan. Je to hezké, ne? Když tak jako farář nebo kněz připravuje lidi na svatbu a oni zjistí, že není křesťan. Pamatuju si, jak mi vyprávěli naši bratři ze Slezské evangelické církve, jak se vypravili do Německa na takový ten nějaký pravidelný kontakt s kolegy faráři z luterské církve v Německu a k velkému překvapení zjistili, že většina z nich nevěří, že Ježíš vstal z mrtvých. A nevím, jestli jste trošku sledovali teď tento týden ty zprávy, co probíhaly v médiích, v televizi, na internetu, tak naše poslanecká sněmovna projednávala ten zákon o stejnopohlavním manželství pro homosexuály. A to tak to je takový evergreen už řadu let, to možná není až tak special, ale zajímavé je, že se v souvislosti s tím objevila taková specifická petice, který podepsalo několik tisíc lidí. Petice, která se dožaduje toho manželství pro homosexuály a která zároveň poměrně agresivně se vymezila proti snad asi jediné organizaci, která vystupuje na půdě parlamentu ve prospěch tradičního manželství, toho, jak ho vidíme v Bibli, proti Alianci pro rodinu. Dožadovala se jeho odstranění ze všech diskuzních skupin a podobně.
Takový, jsou takový demokraté, že? Jako, demokracii chceme pro sebe, ale vám ji nedáme. A autory té petice byli faráři. Faráři několika církví v České republice. No? Českobratrské evangelické, Pastoral Brothers, by ukázali. Taková ta známá husická paní farářka, co se proslavila ne svojí zbožností, ale tím, jak tancuje, spoře oděná v televizi. A já jsem si říkal, a oni měli v těch textech, té petice i v těch komentářích na internetu, zastupují křesťany, zastupují církve. Říkal, bože, kam spěje ta církev? Takže není to tak, že když je někdo farář nebo chodí v neděli do kostela, takže je křesťan. A možná bychom si měli čas od času takovou kontrolní otázku sami sobě, anebo třeba jeden druhému doma položit, můžete to zkusit třeba při obědě dneska, nedělním. Jsi ještě křesťan? A podle čeho se to teda pozná? Já bych chtěl se s vámi rozdělit nebo společně přemýšlet nad jedním takovým zajímavým textem. Je to text v podstatě, má se za to, že úplně to nejstaršího spisu, který napsal apoštol Pavel, napsal už nějakých 20 let po vzkříšení Pána Ježíše Krista, někdy v roce 50 našeho letopočtu, první list Tesalonickým. Ten list poměrně dobře charakterizuje, co si Pavel představoval pod pojmem křesťan, respektive v čem viděl podstatu následování Pána Ježíše Krista. Můžeme si otevřít první kapitolu. První list Tesalonickým, první kapitola, verše 1 až 10. První Tesalonickým, první kapitola, verše 1 až 10. Pavel, Silvánus a Timoteus, církvi Tesaloničanů v Bohu Otci a Pánu Ježíši Kristu. Milost vám a pokoj. Stále vzdáváme díky Bohu za vás za všecky, když se o vás zmiňujeme na svých modlitbách a neustále máme na paměti váš skutek víry, vaši námahu lásky a vytrvalost naděje našeho Pána Ježíše Krista před naším Bohem a Otcem. Víme, bratři, Bohem milovaní, o vašem vyvolení, neboť naše evangelium k vám nepřišlo jen ve slovu, ale i v moci a v Duchu Svatém a v plné přesvědčivosti. Vždyť sami víte, jak jsme byli mezi vámi kvůli vám. A vy jste se stali těmi, kdo napodobují nás i Pána, když jste přijali slovo v mnohém soužení s radostí Ducha Svatého. Tím jste se stali vzorem všem věřícím v Makedonii a v Achaji, neboť od vás se rozeznělo Pánovo slovo nejen v Makedonii a v Achaji, ale i vaše víra, která směřuje k Bohu, se rozšířila všude, takže není třeba, abychom o tom vůbec mluvili. Oni sami totiž o nás vypravují, jaký byl příchod, náš příchod k vám a jak jste se obrátili od model k Bohu, abyste sloužili živému a pravému Bohu. A očekávali z nebes jeho syna, kterého probudil z mrtvých, Ježíše, který nás vysvobozuje od přicházejícího hněvu. Církev v řecké Tesalonice, respektive, jak někdy říkáme česky v Soluni, vznikla po poměrně krátkém působení apoštola Pavla a toho misijního týmu. Z toho, co máme v Bibli, tak se dá dokázat, že tam byl 3 týdny. Jsou různé spekulace, že možná ve skutečnosti tam bylo něco déle, ale z Bible se dají odvodit jenom ty 3 týdny, které tam apoštol Pavel působil. Bylo to v rámci té jeho druhé misijní cesty. A on tam Pavel asi chtěl být déle, ale kvůli pronásledování, které přišlo na ty první obrácené, tak vlastně musel opustit to místo. V patách mu byli rozhořčení Židé, kteří na něj žárlili, na jeho misijní úspěchy. A Pavel tedy opouští to místo, ale z toho listu Tesalonickým se zdá, že o co kratší čas apoštol Pavel s těmi nově obrácenými v Tesalonice trávil, o to víc mu leželi na srdci. O to větší břemeno za ně nesl. A stále, jak jsme tam četli v tom druhém verši, stále předkládal ve svých modlitbách Bohu. Pokud bychom četli dál ten list Tesalonickým, tak ve 3. kapitole tam Pavel mluví jakým způsobem, že úplně cítíte, že byli jako natrní. Rozumíte, asi jste byli někdy v situaci, někdo z vašich blízkých procházel třeba nějakým těžkým obdobím. Možná někam odjel, nebo byl v nemocnici, nebo prostě byl u zkoušek někde, přijímací zkoušek, maturity, státnic nebo něčeho podobného. A vy jste neměli tu aktuální informaci, jak teď zrovna na tom je. Jestli je úspěšný, není úspěšný, jestli se uzdravil, neuzdravil a tak dál.
A pokud ho máte rádi, tak někdy jsme takový, zvlášť pokud jsme rodiče takových dětí a podobně, tak trošku naskakujeme a čekáme, jak to dopadne, jsme jako na trní. A apoštol Pavel tohleto prožíval vůči Tesalonickým, když je musel opustit kvůli tomu pronásledování, protože mu šlo jemu především o život, musel utéct a věděl, že ti lidé jsou spaseni, zachráněni teprve několik dnů a už na ně přichází obrovský tlak, aby jim sebrali tu nově vzniklou víru z jejich srdce. A proto se tolik modlil, proto tolik volal, neměli mobily, neměli internet, neměli jak zjistit, jak to tam vlastně je, nakonec tam poslal Timotea, aby zjistil, jak se věci vyvíjejí. Ale po celou tu dobu, než se Timoteus vrátil, tak Pavel byl plný takové horlivosti a takového nepokoje a nutilo ho to se modlit a volat k Bohu za ty Tesalonické, aby obstáli v těch zkouškách. Pavel ty Tesalonické opravdu miloval. Vyzdvihovali jejich víru, četli bychom to i v těch dalších kapitolách, možná se k tomu ještě dostaneme o dalších nedělích. A zajímavé, že tam v tom 7. verši, pokud jste to zaregistrovali, říká, že se stali vzorem. Vzorem pro další lidi v Řecku, pro další lidi v Makedonii. Vzorem víry. Vzorem k následování Pána Ježíše Krista. To, co teda je evidentní z těch Pavlova textu, je, že pro Tesalonické jejich víra, jejich křesťanství, to nebyla nějaká vnitřní filozofická záležitost. To nebyla tradice, kterou se naučili, kterou si zvykli. To byl život, který byl vidět v jejich jednání, který pronikal k té společnosti kolem nich. Ten Kristův život doslova byl do očí a ty, kteří hledali Krista, tak přitahoval, ti, kteří poznali Krista jako Pána Spasitele, tak pozbuzoval. A když se trošku víc teď podíváme na jedno nebo dvě místa v tom textu, tak tam můžeme vidět takové důležité rysy, které Pavel vnímal u Tesalonických a které se jemu samotnému zafixovaly v jeho srdci a v jeho hlavě. Znovu přečtu 3. verš. Máme na paměti váš skutek víry, vaši námahu lásky a vytrvalost naděje našeho Pána Ježíše Krista před naším Bohem a Otcem. Pavel tady zmiňuje ty 3 důležité věci, které my zpravidla známe z jiného Pavlova textu, z té slavné 13. kapitoly o lásce, 13. kapitola 1. listu Korinským, kde Pavel říká úplně v tom posledním verši, že jsou 3 věci v životě křesťana. Jsou 3 věci, na kterých stojí církev, a to je víra, naděje a láska. A tady v 1. listu Tesalonickým Pavel znovu, nebo opět mluví o víře, o naději a o lásce, ale ke každé z těch vlastností přidává ještě jeden atribut, ještě nějaký jeden konkrétní přívlastek. Rozšiřuje ty 3 sloupy našeho života, víru, naději a lásku, ještě o nějaké upřesnění, jak by měly vypadat. A to první, co tam Pavel říká ve 3. verši, že má na paměti jejich skutek víry. Skutek víry. Pokud byste četli nějaký jiný překlad český, tak to tam je třeba přeloženo jako činorodá víra nebo činná víra. To znamená víra, která je konající, která je pracující. Není to jen vnitřní přesvědčení, ale je to něco naprosto praktického, něco osvědčeného tváří v tvář konkrétním životním situacím, konkrétním životním výzvám. Na to téma krásně hovoří apoštol Jakub. Mluví o tom tak, nebo píše o tom tak krásně ve svém listě, že dokonce ani některým křesťanům se to nelíbí. Dokonce ten slavný Martin Luther nerad četl Jakubův list. Připadlo mu to, že to odporuje Lutherově teologii. No ale je to v Biblii, takže to asi bude pravda. Takže se můžeme podívat do Jakubova listu, do 2. kapitoly, co Jakub říká o víře a o skutcích. Jakub 2. kapitola, verše 17 až 19. Jakub 2. kapitola, 17 až 19. Tak i víra, nemá-li skutky, je sama o sobě mrtvá. Někdo však řekne, ty máš víru a já mám skutky. Ukaž mi tu svou víru bez skutků a já ti ukážu svou víru na svých skutcích. Ty věříš, že je jeden Bůh. Dobře činíš. Také démoni tomu věří. Avšak chvějí se. Jakub byl velmi přesvědčen o nutnosti
viditelnosti naší víry. Byl přesvědčen, že není možné říct, věřím v Ježíše Krista, jsem Boží dítě, aniž by tvé okolí vidělo, že tomu tak skutečně je. Aniž by tvé okolí mělo ze tvých skutků svědectví, že opravdu následuješ Ježíše Krista. Jakub tam připojuje takovou, mám pocit, až jako provokativní výzvu. Říká, dobře, myslíš si, že stačí víra, tak mi ji ukaž. A já ti neuvěřím, dokud ji neuvidím. Já ti na oplátku můžu svou víru ukázat. Trošku můžeme mít pocit, že to je takový spor o skutky, ale to není spor o skutky, to je spor o víru. O tom, jaká má být naše víra, abychom mohli říct, jsem křesťan. Chodím s Ježíšem Kristem. Ta víra se musí nějak navenek projevit, protože to nejde, protože pokud to tam ty skutky nejsou, tak to prostě není ta víra, i kdyby si tady seděl třikrát týdně v tomhletom sále. Není to víra, kterou tvoří a probouzí a vede Pán Ježíš Kristus. Je tam takový v tom Jakubově textu, takový až jako sarkazmus, nevím jestli to je úplně jako věc, která by měla být součástí našich životů, ale zase jako jeden z apoštolů to takhle evidentně měl. On tam říká, věříš, že je jeden Bůh? Věříš, že je Hospodin, že je jeden Bůh? Nevím, jestli jste na tím někdy přemýšleli, ale tam někdy končí naše evangelizace. Přesvědčit lidi, že je Bůh. Máme pocit, že to je cíl evangelizace, aby ti ateisté, nevěřící lidi kolem nás, uvěřili, že je jeden nějaký Bůh, a když uvěří, tak máme pocit, že je teda všechno vyřešeno a v pořádku. Ale Jakub to tak neviděl. Jakub říká, věříš, že je Bůh? No to je samozřejmě fajn. Ale to si na tom pořád ještě úplně stejně jako démoni. Dokonce hůř. Protože ti démoni, kteří věří, že jeden Bůh, se třesou před tím Bohem. A pokud to s tebou nic nedělá, tak je něco úplně špatně. Víra je něco, co provokuje celou naši bytost, celý náš život k tomu, aby se roztrhla, projevila přes naše chování, přes naše gesta, naše mluvení, naše skutky do toho našeho okolí. Jinak to není ta víra, o které mluví písmo. Já jsem uvěřil někdy ve svých 18 letech, někteří znáte ten příběh, nebo ho teď vyprávě celý, ale uvěřil jsem ve svých 18 letech jako člověk z ateistické nevěřící rodiny. A když jsem uvěřil, přijal jsem Pána Ježíše jako svého Pána Spasitele. V té době jsem studoval střední školu a bydlel jsem na internátě v Kroměříži. A pro mě to byla pecka. Kdekoliv bylo možno o tom mluvit, tak jsem o tom mluvil, jakým zásadním způsobem se začal měnit můj život. Opouštěl jsem různé věci, které jsem rozpoznal jako hřích. Sloužil jsem lidem, svědčil jsem ve vlaku, svědčil jsem v parku, na ulici. A byla taková zajímavá věc, že když jsem uvěřil v tom čtvrtém ročníku, těsně pár měsíců před maturitou, tak najednou několik mých spolužáků za mnou přišlo a řekl, já jsem taky věřící. No ale já jsem si toho 3,5 roku nevšiml. Říkal jsem si, kde byla celou tu dobu ta jejich víra? To je taková nebezpečná věc. Představte si, že půjdete ke své paní doktorce jako já a ona vám řekne, já jsem přijala Ježíše Krista jako Pána Spasitele a vy řeknete, já jsem taky věřící už 20 let. A ona vám řekne, a já jsem si toho nikdy nevšimla. To je pecka. A to byste nevěřili, to se můžete rozvědět od paní doktorky o některých křesťanech. Ona nikoho nemenuje, nebojte se. Takže to je ta první věc, o které mluví apoštol Pavel, že součástí toho zdravého křesťanství, té zdravé víry, víra činná, víra skutková, víra, která je vidět. Druhá věc, o které tam Pavel mluví, když se vrátíme do první kapitoly, tak první Tesalonickým, tak vlastně potom, že mluví o tom skutku víry, říká, že má na paměti taky jejich námahu lásky. Námahu lásky. To je nádherný obrat.
přemýšlíte o lásce jako o námaze? Některé překlady tam mají, že jde o práci lásky nebo o usilovnou lásku. Víte, já tomu rozumím tak, že láska znamená často, skoro pořád, potíže. Je to tak? Láska rovná se břemeno za někoho jiného. Láska rovná se zápasy a nesení bolestí a břemen někoho jiného. Láska znamená služba druhému člověku. Nejde o ten libý pocit tady uvnitř. To jsme přijali z antického světa. Řekové to tak měli, že láska to byl ten krásný pocit tady někde uvnitř. Ale my nestavíme na antickém světě, ale na tom židovském, judaistickém. A v hebrejštině láska to je konkrétní skutek. To není pocit. To je konkrétní obětavost pro někoho jiného. A dneska máme spoustu lidí kolem sebe ve světě a určitě v církvi, kteří mluví o tom, že nemají lásku, nebo touží po lásce, nenachází, nebo se dávají dohromady, jestli se rozcházejí. A pramení to z toho, že nepochopili, co to slovo znamená. A nechtějí lásku, která znamená oběti, která znamená nesení břemena. Odskočíme se do Matoušova evangelia, můžete zůstat tady, nemusíte chodit pryč, odskočíme si pouze virtuálně, Matouš 21. kapitola, verše 28 až 31. Matouš 21. kapitola, verše 28 až 31. Co myslíte? Jeden člověk měl dva syny. Přistoupil k prvnímu a řekl, synu, jdi dnes pracovat na mou vinici. On pověděl, nechci. Ale potom toho litoval a šel. Přistoupil k druhému a řekl to též. On odpověděl, ano, pane, ale nešel. Který z těch dvou vykonal otcovu vůli? Ten táta má dva syny a jde za jedním z nich a říká mu, Franto, potřeboval bych pomoct. A Franta říká, no ani nápad. Dneska už mám domluvený na Facebooku spoustu času se svými kamarády. Nemám čas teď. A pak se mu to rozloží v hlavě a jde a udělá to, co po něm jeho táta chtěl. A pak je tam ten druhý, který říká, jo, tati, do toho jsem tady, abych ti pomáhal. A pak zapomene a vykašle se na to. A Ježíš říká jasně, kdo naplnil vůli toho otce. No ten první. Ne ten, který měl plná ústa úctivosti a lásky, ale ten, kdo vykonal ty skutky úcty a lásky. Víte, a to je taková nemoc církve, že toho spoustu namluvíme. Spoustu toho namluvíme ve chvále. Chvály jsou super, miluju chvály. Spoustu toho namluvíme i možná mezi sebou nebo na nějakých skupinkách. Ale teď je ta otázka, jestli ty naše skutky odpovídají tomu mluvení. Jestli to, co zpíváme, staň se mi vším. Je to tak? Je Ježíš Kristus vším ve tvém životě? Opravdu vším, tedy opravdu naplňuje celý tvůj život a ovlivňuje každou část tvého života? Od tvé peněženky nebo bankovního účtu až po ten vztah někde formální, někde na pracovišti nebo ve škole? Je opravdu Ježíš tím vším? Láska a úcta člověku podle Bible není to mít jí plná ústa, ale mít jí plné ruce a nohy. Jeden černošský kazatel když si říká, když uctíváme pána, není tak důležité, jak vysoko skáčeme. Mně se líbí, když křesťané skáčou, se teda nedívali radši dozadu, ale klidně můžete přidat příště. Je super, když skáčeme, když tancujeme před Bohem, ale ten černošský kazatel řekl, není důležité, jak vysoko skáčeš při chvách. Důležité je, jak moc chodíš rovně, až zase spadneš na zem. Tam se pozná, jestli jsi křesťan. Pak je tam ještě třetí věc v tom prvním listu Tesalonickým. Po těch skutcích víry a námaze lásky je tam ještě vytrvalost naděje.
vytrvalost naděje, tedy stálá, trpělivě vyhlížející naděje. V jakém slova smyslu Tesaloničtí měli tu naději vytrvalou? Už jsme si říkali, že hned na začátku jejich duchovního života, krátce potom, co se obrátili, tak byli svědky takového nenávistného projevu v podstatě celého toho města proti křesťanům. Tam došlo vlastně k takovému pogromu. Ti, kteří odporovali Pavlovi a těm misionářům, zbuntovali prostě ten dav lidí a ta lůza vtrhla do domu, o kterém věděli, že tam ti křesťané pobývají, tedy Pavla s tím svým týmem, přepadli ten dům, hledali toho Pavla, někde ho tam nenašli, nevíme proč, kde zrovna byl, ale tak chytli aspoň ty domácí a vlekli je tím davem k těm představitelům města, zřejmě teda s cílem je třeba ukamenovat nebo je nechat odsoudit a popravit nějakým jiným způsobem. Rozumíte, a to už teda s váma zaclouma, když jste nově obrácení. Zkuste se vžít do té situace, když byste jako nově obrácené boží děti, noví křesťané, zakusili během několika dní po svém obrácení něco takového. Že by dav lidí z okolí vtrhl k vám domů nebo k někomu jinému z vašich věřících přátel, dožadoval se vašeho života, pak by vás někde vlekli. To se nerozdýchává dobře. To ti Tesaloničtí opravdu na začátku své víry prožili a zakusili. V takových chvílích mnozí křesťané odpadají. To je vlastně z toho Ježíšova podobenství o rozsévači. Znáte ten příběh o tom rozsévání semene na různé podklady a někde se to ujme, někde se to neujme a tak dál. A tam je jeden ten moment, kdy Ježíš říká, že některé ta sedba, některé to semeno padá na skálu, vyklíčí velmi rychle, ale když vzejde slunce, tak zase rychle uschne. A Ježíš vysvětlil svým učedníkům o tom, o čem to je. A říká, to jsou ti, kteří rychle a nadšeně přijali evangelium, ale když přijdou první problémy, první protivenství, tak zase Krista opouštějí. Ale Tesaloničtí takový nebyli. Já mám takový pocit, jako kdyby to v jejich případě, ten první pogrom, který zažili, byl jako kdyby takové očkování proti pronásledování. Že jim přineslo to uvědomění si, o co tady jde. Že tady jde opravdu o život. A oni mohli říct, tak za takových okolností Krista nechceme, to nám za to nestojí. My jsme si mysleli, že když uvěříme v Ježíše Krista, takže budeme slavní, zdraví a bohatí. Ale oni to neřekli. A když uvěřili v Ježíše Krista, tak pochopili, že jim teď půjde o život. Jako svůj život položil jejich pán nějakých 20 let předtím na Golgotě. Víte, my žijeme v takové společnosti, která je svým způsobem nebezpečná. My máme tak velkou míru svobody, demokracie a tolerance, že jsme si odvykli snášet protivenství pro Ježíše. Zvlášť pokud pocházíte z křesťanské rodiny, tak jste v podstatě jako za vodou. Že? Tady zdravím všechny Turoňovi a spol. Je super, ne, žít v rodině, kde v podstatě víceméně všichni jsou věřící. A někdy velmi rychle zapomeneme, že jít za Ježíšem nás může stát svobodu, majetek a třeba i vlastní život. A Tesaloničtí to pochopili velmi rychle. Pochopili, že život s nimi, nebo ta situace, ten svět kolem nich, s nimi nebude zacházet úplně v rukavičkách, ale přijali tu první zkušenost s protivenstvím pro svou víru jako akt rozhodnutí se do toho opravdu jít celým svým srdcem. To byla vytrvalá naděje Tesalonických, navzdory pro následování. Když se dostaneme nakonec té naší první kapitoly prvního listu Tesalonickým, tak tam čteme dva verše, ze kterých vyplývá, co se vlastně v životě těch Tesalonických stalo, že tyhle ty tři věci, tyhle ty tři sloupy víry v jejich životě, tedy ta skutková víra nebo činná víra, ta námaha lásky a vytrvalost naděje v jejich životě vyrostla a vyklíčila tak rychle. Oni byli v podstatě v té době, kdy to Pavel píše, maximálně pár měsíců obrácení. Ale ty poslední dva verše první kapitoly říkají, jak je to možné, že jejich víra byla tak pevná a tak zdravá, že mohla být vzorem a příkladem pro ostatní. Pojďme se ještě přečíst ty verše 9. a 10. 1. Tesalonickým, 1. kapitola, verše 9 až 10.
Oni sami totiž o nás vypravují, jaký byl příchod, náš příchod k vám a jak jste se obrátili od model k Bohu, abyste sloužili živému a pravému Bohu a očekávali z nebes jeho syna, kterého probudil z mrtvých, Ježíše, který nás vysvobozuje od přicházejícího hněvu. Ta první věc, která se Tesalonickým stala na začátku jejich duchovní pouti, jejich duchovní cesty, je, že se obrátili k Bohu od svých model. Je to zajímavé, že snad všechny překlady, nebo skoro všechny překlady, do kterých jsem se díval, tak to překládají, že se obrátili od model k Bohu, ale v tom řeckém textu je to přehozeno a je napsáno, že se obrátili k Bohu od svých model. A četl jsem na to takový hezký komentář, který říkal, že to nebylo tak, že byli modláři a pak už je to s těma modlama přestalo bavit, tak se rozhodli pro Hospodina. Ale když se setkali s tou zvěstí evangelia, když se setkali s mocí živého Boha, tak to byla taková pecka pro ně, se rozhodli k němu obrátit a opustit všechno, co by té cestě za Bohem mohlo bránit. Oni nezůstali někde na poloviční cestě za Pánem Ježíšem, nevytvořili si nějakou víru ústupků, kompromisů, nevytvářeli žádný náboženský guláš, žádný synkretismus, vzali evangelium smrtelně vážně. Tak, jak ho slyšeli, tak mu uvěřili. Ještě o tom budeme někdy v budoucnu mluvit, ale přijali Boží slovo jako Boží slovo. Dneska je spousta křesťanů, kteří říkají, já věřím, že to Boží slovo, ale dneska už to vidíme jinak. Tak to není Boží slovo. Pak to chápu jako lidské slovo. Ale oni přijali Boží slovo jako slovo opravdu od Boha do svého života. Vzali to smrtelně vážně. Otočili se ve svém životě o 180 stupňů. Druhá věc, o které jsme tam četli v tom 9. verši, že se obrátili, aby sloužili živému a pravému Bohu. To znamená, oni od začátku tomu rozuměli tak, že jít věřit v Hospodina, jít za Hospodinem znamená mu sloužit. Je to podstata křesťanství. Následování Ježíše Krista. Sloužit živému Bohu. Tam doslova v řečtině je slovo, které znamená otročit živému Bohu. To znamená naprosté vydání se do služby. Zřeknutí se svých vlastních představ, plánů a rozhodnutí jít za Bohem celým svým srdcem. Rezignovali na svou vůli. A rozhodli se následovat tu Boží. A pak je tam ta třetí věc, kterou prožili už na začátku své víry, byli nadšeni tím, že Ježíš přijde ještě jednou. Žili očekáváním příchodu Syna Božího z nebes. Syna Božího Ježíše, který vysvobozuje od přicházejícího hněvu. Oni rozuměli tomu, že Bůh bude soudit svět. Nevěřili v nějakého boha, nějakého strejdu, který nakonec všechny zachrání a všechno bude dobrý, ale věřili tomu, že svět bude ztracen, ale pouze ti, kteří přijmou Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, budou zachráněni. A vyhlíželi ten příchod. Vyhlíželi ten příchod pána Ježíše Krista. To je důležitý rozměr naší víry, nebo zdravé víry. Nemusí to nutně znamenat, že každý den ráno vyjdeš před dům a koukneš, jestli už to dneska bude nebo nebude. Ale znamená to, že žiju v očekávání příchodu lepších věcí, než jsou ty pozemské, a že se na ně těším. Že jsem se příliš nezabydlel tady na zemi. Že moje srdce není zakořeněné do těch věcí pozemských. Ale očekávám ty dobré věci od Hospodina. Proto ti křesťané byli ochotni ledacos riskovat a jít opravdu na krev, protože věřili, že jim ten pobyt, ten život v Božím království stojí za to ztratit ten život tady na zemi. Žili očekáváním příchodu Božího království. Žili očekáváním příchodu Pána Ježíše Krista, lepšího světa, než ve kterém doposud žili. A tak když to tak čtu, tak vidím, že ti tesaloničtí, když bych to měl nějak shrnout, si na nic nehráli. Jejich křesťanství to nebylo nějaká náboženská maska. To nebyla tradice, to nebyl skanzen, jak jsme o tom mluvili minulou neděli. Ale víra v Ježíše prostoupila celou jejich bytost. Prostoupila jejich zacházení s penězi, prostoupila jejich zacházení s časem, prostoupila jejich chování k druhým lidem, prostoupila jejich zaměstnání, to, jak poctivě dělali svoji práci.
O tom všem najdete v Novém zákoně spoustu vyučování, spoustu míst, která říkají, jak přítomnost Krista v našich životech musí proměnit každou buňku našeho života, každou minutu našeho života, každý vztah, který máme. A tak se Tesaloničtí stali příkladem a vzorem k napodobování. A Pavel tam říká, nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale on tam říká, že vlastně není třeba, abychom o tom mluvili. Není třeba, abychom o vaší víře mluvili s jinými, protože oni sami to vidí a slyší. Když žiju svůj život naplno jako křesťan, tak možná ani nemusím hledat způsoby, jak říkat evangelium, protože ty lidi se mě sami budou ptát. Jak to, že jsi jiný? Někdy máme opačný případ. Někdo může přijít k nám do sboru, do církve nebo do nějakého jiného sboru, aby to nepadalo, že my jsme ty černé ovce, tak třeba nahrádek. A přijde tam a říká, ale a jak to, že ty jsi křesťan? Teď se známe, to mě nikdy nenapadlo. No to je tragédie. Ne? Když někdo přijde do sboru a řekne, a tam ten k vám taky chodí? A už 20 let? Tak to jdu jinam. Když budeme žít víru Ježíše Krista, tu, kterou měli tesaloničním, nemusíme nikoho moc přesvědčovat o své víře, protože oni uvidí. Uvidí v našem jednání, v našich skutcích, v našem rozhodování, v našich hodnotách, které zastáváme, v tom, jak trávíme volný čas, v tom, jak mluvíme, jaké vtipy si vykládáme nebo nevykládáme. Tady je takový skvělý muž, neznal jsem ho osobně, on žil na začátku 18. století, Gerhard Ter Stegen, Němec s holandským jménem, to byl skladatel a spisovatel křesťanský, tak řekl takový nádherný citát, který mě v podstatě od té doby, to jsem už před mnoha a mnoha lety na něj někdy narazil v nějaké literatuře, tak mě neustále burcuje a oslovuje. On řekl, křesťanství je něco mimořádného nebo vůbec nic. Křesťanství je něco mimořádného nebo vůbec nic. Kéž nám všem Bůh požehná, aby naše víra nebyla vůbec nic. Kéž Bůh požehná, aby naše životy jako to společenství i každého jednoho z nás v tom soukromí, tam, kde jsme sami, kde možná ty ostatní bratry a sestry nemáme a vidí nás jenom Pán Bůh a ti nevěřící někdy, aby naše víra byla opravdu něčím mimořádným. Kéž nám k tomu Bůh dá milost a sílu. A rozhodná srdce. Amen. Pojďme si stoupnout, já se budu ještě chvíli modlit za vás. Pane Bože, díky za to, že nám stavíš před oči ty vzory, pane, v podobě tvé církve a těch tvých svatých, pane, o kterých můžeme číst na stránkách Bible, Bože. A děkujeme ti za Tesalonické, děkujeme ti za Pavla, děkujeme ti za jeho tým. Děkujeme ti za tu jejich víru, která byla vírou činou, za tu jejich lásku, která byla obětavá a namáhavá. Děkujeme ti za jejich naději, která byla plná vytrvalého očekávání. Pane, odpusť nám, kdykoliv naše víra taková není. Prosím tě, odpusť nám, kdykoliv tak snadno děláme kompromisy s tím světem kolem nás. Odpusť nám, kdykoliv se naše víra stává jenom nedělní záležitostí, Bože. A prosíme tě, pane, aby jsi způsobil revoluci v našich životech. Aby jsi svým duchem, pane, v nás způsobil to probuzení, tu chuť a to činění tvých svatých věcí, pane. Prosíme tě, abychom měli tu mimořádnou víru, pane, která bude lákat lidi. Některé bude možná odrazovat, ale spoustu lidí přiláká. Protože bude autentická, skutečná, čistá, protože v nás uvidí tebe, pane, a ty jsi přitahoval lidi, Bože. Pane, dej, ať taky naše víra přitahuje lidi, ať přitahuje ty hříšníky, ty padlé, pane, kolem nás, ať přicházejí a říkají, my chceme poznat vašeho Boha, protože vidíme, že je úžasný. Pane, prosíme tě, ať jsme světlem a solí pro ten svět kolem nás. A nejsme neužitečnými služebníky, ale těmi, kteří věrně dokonají tvoji vůli. Dej nám k tomu, pane, milost. Požehnej nám. Amen.